Ani by vás nenapadlo, že u obce Mladějov u Moravské Třebové vede úzkorozchojná hornická železnice, dneska s občasným turistickým provozem. A druhou vesnici Mladějov najdeme u Jičína. Podle jedné z nich se totiž jmenuje ulice Mladějovská spolu se stejnou jmenou autobusovou zastávkou. Tato zastávka se nachází na Mladoboleslavské ulici na východním kraji Kbel a jak už to tak bývá, okrajové zastávky využitím příliš neoplývají. Nástupiště ve směru do Prahy se rozkládá přímo za přechodem zbudovaným víceméně právě pro potřeby zastávky. Pro místní účel je možná až moc pořádně vybudované, ale to nikdy neškodí. Za tímto nástupištěm se rozkládá velká lesní školka a to si všimněte, že jsme pořád v Praze. Ještě za školkou najdeme vlakovou zastávku Praha Kbel a když se pak po vlakové trati vrátíme zpátky na silnici, potkáme ještě pár ulic z domky. Naproti těm je ještě jedno větší sídliště s Mladějovskou ulicí a pak už jen pole na všech zbylých stranách. Výjimku tvoří jenom trošku domků kolem malého skladu a daleká čistička vody. Druhé nástupiště je trochu méně dostupné a menší, zajede do něj přesně jenom jeden kloubový autobus. A přístup sem je tvořen asfaltovými zarostlými cestičkami na obě strany, ačkoliv se dá silnice i přeběhnout. Není pravda, že by byla zastávka nevyužívaná, jenom je využívaná málo. Dříve jsem dokonce jezdila noční linka 603, která byla ale už odkloněná přes satelice, takže se sem dneska dostaneme jenom příměstskými denními linkami na Vinoř. Takže zastávka je naprosto v pořádku, 57%.